Vrtulník letecké záchranné služby viděl letět určitě každý z nás. A každému z nás je asi jasné, že tam, kde zasahuje, jde o hodně. Potěšitelné je, že Česká republika je záchranářskými vrtulníky a jejich posádkami poměrně dobře pokryta. Sever území zajišťuje svými vrtulníky akciová společnost DSA. O jich se stará další soukromý provozovatel, Alfa Helikopter. Prahu a střední Čechy obsluhuje policie České republiky a západ Čech pak armáda. Běžný člověk se s vážnou nehodou nebo úrazem vyžadujícím zásah vrtulníku setká jako divák, v horším případě jako aktér, jen několikrát za život. Vždy to je něco nestandardního a stresujícího. Jací jsou ale ti, kteří zažívají těchto stresujících a nestandardních situací za svou kariéru stovky? Snad vám napovíme v následujících minutách. Jmenuji se Jaromila Mináříková, je mi 68 let, no bude mi. No, houbařská sezóna tady začíná dlouho. To když všude říkají, že už rostou houby, jestli už jsem byla v lese, tak každému říkám ne, protože já mám čas. Tady se začíná tak v září, když jdou děti už do školy, tak teprve já začínám houbařit. Ne, že bych se nešla podívat, to já se jdu podívat, ale prostě vyloženě moje houbařská ta sezóna prostě začíná až v tom září. I když říkají lidi, že nerostou, tak já už ale pak nosím. Že mám svý místa takový, že víte co? Sice jsme tady asi tři takový blázni v Chrastavě, ale prostě chodím. Ještět pod ještědí neodmyslitelně bude vždycky krajina mého srdce, vždycky to bude můj domov. Mnohdy si ten let opravdu člověk užívá, pokud to jde, a je to hezký koukat na zem z jiného pohledu, prostě koukat se ze vzduchu je krásný. Pro mě to bude vždycky ojedinělý, ať poletíme stejnou trasu, stejný koridor, který už mám nalítaný mnohokrát, tak je to po každý jiný krásný, zajímavý. Ještět je prostě magická hora a ta krajina je nádherná okolo. A hory mám ráda a ty hory jsou tak akorát tady. Nejspecifičtější v Liberci je zcela jednoznačně počasí. Tady, když se to počasí zkazí, tak se opravdu zkazí. A teď stojíme na ploše letiště, asi 100 metrů od naší budovy letecké záchranky, a do těchto míst prostě nevidíme, protože to tady prostě sedí. Pak se to během hodiny protrhá a najednou zase jakoby letoví jsme a jsme k dispozici na ten zásah, a stejně tak rychle, jako se to zlepší, tak se to zase ale zpátky může zkazit. Všichni piloti říkají, že takové počasí jako v Liberci nikde jinde není. Tady člověk je zíčkaný, že? Tady prostě vidíš na všechny strany světové. A dá se to počasí strašně snadno predikovat, prostě dá se to odhadovat. V Liberci jsem se za rok a půl naučil víc než za 25 let zpátky, takže prostě člověka to vyškolí. No. Ti piloti musí znát specifika, kterými možnými údolími jsou schopni proletět tak, aby ten let byl bezpečný. Máme nějaké místa vybrané, kudy prostě se odsud vůbec jakoby můžeme dostat, kudy můžeme vyletět. A nebo prostě, když ty místa jsou zavřený, tak hold neletovo. A to je právě o té nějaké spolupráci s těma pozemníma posádkama, respektive o tom řetězci. Prostě ten řetězec momentálně nefunguje, ta letecká nemůže vylítnout, přestože by tam byla rychle a snadněji. Hold jsme těma podmínkama takhle jakoby vázaný, tak tam jede ta pozemní. Ono to zní nudně, jo, protože člověk přijde do práce, nachystá si úplně všechno, nachystá si to po stránce papírový, to všichni známe. Zkontrolovat si počasí, zkontrolovat si notami, zkontrolovat si všechno, co mám, tak jako před každým běžným letem. Převezmu si vrtulník, zkontroluji si vrtulník a tak dále. A hlavně teda samozřejmě notabene v Liberci, to počasí. Jo. Tam se to konzultuje ze všech stran světových a pak se čeká. Doma sednu na kolo, nasnídám se doma, udělám si svačinu večír sebou nějakou, protože jsem cukrovkář, že jo, a razím ráno. Je to výchozí bod pro mě, protože po silnici hlavně nejdu, to je pro mě dálka už, a tady vyběhnu prostě pěšinkou a jsem nahoře na Panence. U nás vlastně zkušený provoz letecké záchranné služby tady v Liberci začal 15. července 1992.
Napřed to tady zajišťovala firma Bel Air, pak od 1. ledna 1993 potom firma Delta System, která vlastně tady u nás funguje do dnešního dne. Začínali jsme na ruským stroji Mi-2, který letěl, skvělý, letěl relativně rychle, ale hodně paliva spotřeboval, výkon nebyl úplně optimální pro to, co jsme potřebovali a některé činnosti, které děláme teď standardně, prostě ten vrtulník nebyl schopen zvládat. Ze začátku to byla taková lidová umělecká tvořivost. My jsme věděli, co v tom vrtulníku potřebujeme, my jsme věděli, kde by to přibližně v tom vrtulníku mělo být, a víceméně to byla taková otázka, speciálně v té dvojice. Tam se vymýšleli držáky podle přístroje, protože ty přístroje v té době neměly žádné, tak jak teď existují držáky pro defibrilátor, ventilátor, který musí vydržet takové a takové přetížení. Třeba geniální byl nápad našeho jednoho mechanika, který vymyslel ohřívání infuzních roztoků, a to tak, že na jednu stěnu namontoval 9 držáků cyklistických na cyklistické láhve a na druhou stěnu namontoval etaviru. A v té době jsme neměli krytej hangár, ten vrtulník stál venku, byla tam natažená elektrika a ta etavěra nám ohřívala těchto 9 infuzních láví. Geniální, jednoduchý nápad prostě šikovného mechanika. Pokračovalo to přes vrtulník Ekirel AS355 F2, kde to byl úplně jakoby přechod jak z Trabantu do Mercedesu, prostě mnohem lepší vybavení, mnohem výkonnější vrtulník, trošku možná takový specifický uspořádání oproti teďka podle mě dokonalýmu ECčku 135. Možnost dělat speciální zásahy pod věz slanění z vrtulníku, tím jsme se posunuli zase o kus dál, až teda po současnost moderní vrtulník EC 135 T2, který zvládá prostě všechny možné typy záchranných činností. Abych řekl pravdu, tak jsem lepší vrtulník naletěl, jo, ještě, protože já nevím, je spousta dalších typů vrtulníků, které prostě jsou řekněme srovnatelné, ale je to hrozně příjemný. Je to příjemný vrtulník, jednoduchý a dobře, to docela dobře se řídí. A jako poměr výkon, hmotnost, jo, v pohodě. Jako stačí. Na záchranku. Na záchranku ideální, vyjde se všude. Když jsem měla košík plnej, asi kolem 11. hodiny, tak jsem si říkala tak, sice mám baťoch, ale nepůjdu už tamhle o 2 metry dál, tam to bylo nižší slíst na cestu z toho palouku, protože to byla stráň velká. A říkám, slezu tady a pomalu půjdu domů po té cestě, ještě tam po okraji po té cestě byly taky podříbky. No, jenže jsem takhle dala touhle rukou, tady jsem měla košík, takhle jsem dala klacek, a jak jsem se nadklonila, tak všt, a už jsem byla na zemi. Zamotala se mi strašně hlava, má se mi motala i den předtím, to už jsem spadla i doma v bytě, v obyváku. A zamotala se mi hlava a už jsem letěla. A když jsem dopadla, uhodila jsem se teda strašně do hlavy, ale byla jsem při vědomí všechno. A teď říkám, něco mám s nohou, já ji nemůžu zvednout, hnout se s ní. A říkala jsem si, no kruci, já mám snad vytočenou nohu, chodidlo. Říkám, no jak by se mi vytočila, když se ležím, anebo v nějakém roštíle, pám, když ležím na cestě. A teď jsem viděla tady takovouhle bouli. Říkám, a je, tak holka dneska se, takhle jsem si řekla, holka dneska se z toho lesa nedostaneš po svých. Samozřejmě Alpy jsou něco úplně jiného, nebo Dolomity, ale i tyto hory jsou velice zákeřné. I v těchto horách se stává hodně úrazů, jak v létě cyklistických, protože Jizerské hory jsou cyklistický ráj v létě, tak v zimě, kdy je to ráj běžkařů, potom přece jsou tady i nějaké sjezdové trati. Navíc naše záchranka zajišťuje nejen teda tady ty Jizerské hory, Ještěcký hřeben, Kozákov, ale také i západní část Krkonoš. Takže těch zásahů je tady relativně hodně a ty zásahy jsou svým způsobem specifické, protože sedíme tady vlastně v kotlině uprostřed hor. Jsme pořád jenom jakoby jedna složka toho nějakého záchranného řetězce, takže určitě k tomu potřebujeme ty pozemní posádky, protože vrtulník prostě nepřistane úplně vždycky a všude, buď nemůže, nebo to prostě není vhodný z nějakých důvodů, takže ta posádka potom se dopraví ten zbytek cesty pěšky a následně zpátky s tím pacientem, tou sanitou. Dále je to určitě spolupráce se všema dalšíma složkama IZS, hasiči, policajti, policie, která nám prostě vymezí to místo pro přistání, pokud se dohodneme, hasiči, který nám
usnadnějí ten transport, přístup k tomu pacientovi a tak dále. Samozřejmě spolupráce s horskou službou, která tady v Liberci je poměrně hodně jakoby úzká, i vzhledem k tomu, když se podíváme kolem sebe, jak jsou ty hory blízko. A je tak úzká, že vlastně záchranáři, letecký záchranáři horské služby Jizerské hory a části i Krkonoše jsou přímo součástí našeho týmu, takzvaný skupiny speciálních činností, což je prostě skupina záchranářů a lékařů, schopní dělat nějakou práci speciální na laně a v podvěsu pod vrtulníkem. Typické místa jsou v každém případě zimní střediska, kde se soustředí velký počet lyžařů, ty úrazy jsou mnohdy hodně vážný a tam máme jasný specifikovaný heliporty a tam vlastně se lítá pro lidi, kteří jsou ve vážném zdravotním stavu, tak aby se dostali co nejrychleji do nemocnice na traumatologické oddělení. V létě jsou to zásahy různorodý. To nejde říct, že by to bylo na jednom místě. Ten terén je tak rozsáhlý, že se to řeší podle potřeby. Když příklad máme problém v oblasti Jizerky, že dáme číslo heliportu, název a číslo heliportu a ta posádka už přesně ví, na konkrétní místo letí a my následně třeba transportujeme toho pacienta na místo přistání. Vždycky to je na dispečerce nebo dispečinku zdravotní záchranné služby, jestli ten vrtulník vyšle nebo nevyšle. My maximálně doporučíme, jestli ten stav pacienta je tak vážný, aby byl opodstatněn tento vzlet. Když horáci zavolají, že ta potřebuje vrtulník, tak víme, že ta potřeba je zcela jednoznačně indikována. Ona volala nám, jenomže můj muž ten říká, no my nejsme jí nic platný, protože tam se nedostaneme. No. Jo, tam jsou takovýhle výty přes cestu, takže jsme volali na pohotovost, že jo, a oni, dali jsme jim její číslo a oni říkají, teď zrovna tohle číslo už volá. Takže jsme věděli, že tam sama taky volala. No. Takže už jsme byli klidnější, no a tady pak jsme viděli, jak tady jela ta sanitka. To nebyla sanitka, to byla horská služba. Taky jo, tak no, já nevím už zase. To byla hnědý auto před modrýma světýlkama. No a pak už jsme slyšeli a viděli tam nahoře helikoptéru. Říkáme, no, je to dobrý, našli. Když se teda nerád ale dívám jakoby zpátky, tak vidím takovou jakoby větší potřebu, zvlášť teda na té letecké, jakoby větší potřebu v sehranosti toho týmu. Dřív prostě ten vrtulník odstartoval tady z letiště nebo někde z nějakého heliportu a přistál zase na heliportu nebo na letišti nebo na nějaký opravdu jakoby velký ploše. Teď ten vrtulník, vzhledem k tomu, že ty rozměry jsou takový jakoby kompaktnější, ten vrtulník je výkonnější, může si dovolit přistávat a nebo nepřistávat právě, ale i třeba jenom přisedat a ten zásah prostě organizovat z visu nebo pomocí slanění z vrtulníku nebo podvěsu. Takže to vyžaduje jakoby mnohem větší spolupráci té posádky. Už to prostě není pilot a doktor a k němu sestra, ale je to jeden tým a pokud ten tým nefunguje dohromady, tak potom nastává problém buď menší, který se dá překonat, nebo větší, jakože fatální. Hodně důležitý je právě ten výcvik, který probíhá s tou horskou službou, jak s vrtulníkem, tak i prostě bez vrtulníku. A probíhá to právě formou seznamování se s tím potenciálním terénem, kde bychom jakoby mohli zasahovat. Takže společně jdeme na ty skály, které se nás tady týkají. Suchý skály v Českém ráji, obecně skalách v Českém ráji, Jizerské hory a tam prostě provádíme tu výcvikovou záchrannou činnost a prostě bohužel to tak je. Na ty místa se potom vracíme za pár týdnů nebo měsíců pro ty neopatrný nebo prostě pro ty, co neměli to štěstí a k tomu úrazu nějakému došlo. Aha. Mobil nosím pořád sebou. Prostě já s ním chodím všude. A máte tam i ty čísla teda? Mám tam čísla na hasiče, na policii, na všechno. To vám můžu ukázat klidně. Byste mohla jít právě takhle vzorem. No. Opravdu se nevyplácí, aby lidi chodili bez mobilu do lesa.
Volala jsem o pomoc, protože jinak se tam potkávám se starýma známejma, to jako na potvoru nikde ani noha. Já jsem volala už o pomoc právě, říkala jsem, že budu volat a oni mi říkali ty záchranáři, že teda budou taky volat, ale já je neslyšela. Akorát jsem je už pak zahlídla, jak se blížili po té cestě, to už utíkali ke mně snad. Milá společnost, tu chvíli teda to úplně ze mě spadlo, oni mi teda zabalili hnedka, protože viděli, že mám zimnici, že prostě už to se mnou drkotalo doslova. No, zabalili mě do něčeho, já už nevím do čeho, mobil jsem podala tomu pánovi, to mě bylo jedno, tomu sanitákovi mi bylo jedno v tu chvíli, co se s tím mobilem stane. A jestli budu mi baťoch a klíče a takovýhle, to prostě v tu chvíli na to nemyslíte, jenom že jsem zachráněna. Taky, co je tady poměrně výjimečný, je, že je vás tady docela jako dost holek. Jak lékařky, tak vlastně jako záchranářky. Proč jinde nejsou? No já si myslím, že určitě to, že jsme holky, neznamená, že tu práci nemůžeme dělat. Tak to myslím, že to i možná trošku dokazuje to, že ji děláme. A snad ji děláme jakž takž slušně. A to, proč jinde nejsou, jestli to nemají prostě kluci. Čem bych viděla trošku výhodu v tom, že když jsme ženy, tak pokud letíme třeba nebo máme dětského pacienta, někdy ty děti více méně tíhnou více k ženám, tak v tom bych možná viděla výhodu, ale je to čistě individuální, nebo když je to nějaká intimní záležitost u ženy, tak třeba u toho určitě máme i své nevýhody, samozřejmě určitě nějaké těžká břemena a podobně. Nás hodně napadají lidi, že jsou ženský, že neuneseme právě ty těžké pacienty, ale že lítám přes 10 let, ani jednou se mi nestalo, že bychom měli problém vodní s pacienta, ani jednou. Buď to si člověk nějak poradí, zavolá souseda nebo jiný složky integrovaného záchranného systému, ale ani jednou se to nestalo. Vím o mnoha z řad mých kolegů mužů, kteří jsou na tom fyzicky hůř než já a můžeme s nimi úplně v pohodě pracovat. Prostě každý má jiný přednosti a když vím, že má někdo zkrátka nějaký fyzický handicap, tak mu v ostatní pomůžeme. Já jsem se s tím taky nesetkala, že bych měla já osobně nějaký problém ve výjezdu nebo ve vzletu a pokud tam byla opravdu velká nadměrná zátěž, potřebovali jsme pomoc složek IZS, jinak se to opravdu nedalo vymyslet, že i kdyby tam prostě místo ženy byl muž, tak by ta situace byla úplně stejná, totožná, musela by se prostě ještě aktivovat nějaký další členové, aby nám pomohli. Nehledě k tomu, že ty to prostě zaktivovat umíte tak jako hezky, že to každý prostě udělá rád a s nadšením, tak, jo? Tak. Co se s váma dělo pak? No nevím už, když mě uspali. Když mě napíchali, aby mě prostě uspali a já vůbec nic nevím, já jsem se zbudila až před tou nemocnici. Koukala jsem do stropu a říkala jsem, to jsem ve vrtulníku a oni mi řekli ne, už jsme před nemocnici v sanitce. Liberecká letecká záchranka, respektive její sídlo, je specifické v tom, že se nacházíme poměrně daleko od centra, poměrně daleko od liberecké nemocnice. Pro nás výhoda, máme tady klid na přípravu, na práci, na výcvik, ale nevýhoda pro pacienty. Tato nevýhoda trvala do července roku 2014, kdy jsme pacienty museli přivést vrtulníkem sem. Tady je přeložit v jakýmkoliv počasí, v létě, v zimě, do sanitky, předat informace lékaři z posádky RZP nebo RV a pacient byl dalších 15 až 20 minut transportován do krajské nemocnice. Tato situace od července roku 2014 skončila. My startujeme na vzlet, naložíme pacienta a letíme přímo na heliport do areálu krajské nemocnice Liberec, kde posádka nebo lékař letecké záchranky, který zasahoval přímo na místě zásahu, předá pacienta a lékaři, který se bude o pacienta starat, který ho bude operovat, případně vyšetřovat přímo v nemocnici. Celá ta procedura předávání trvá několik minut a je to výrazný přínos jak pro nás, pro zjednodušení naší práce, tak pro jména pro pacienty. A přišli za mnou v sobotu večer v 9 hodin, přišli mi poděkovat za ty houby a přišli se zeptat, jak mi je. Aha. No, jestli jsem už po operaci a to, takže to bylo takové příjemné setkání. Lidi jsou tam úžasní, to je tam neskutečná parta, to jsem v životě nezažil, fakt je tam úžasná parta. Práce u té letecké záchranné služby v horském prostředí už selektuje nějakou skupinu lidí. Takže to je jeden faktor, ale další faktor je, že opravdu záleží na tom potom, jací lidé se sejdou. A tady je to jistý, že ta atmosféra je opravdu bezvadná, že člověk se sem
těší a všichni tu práci mají rádi a to je neobyčejně stimulující, když děláte s lidma, kteří tu práci, kterou s nima děláte, opravdu mají rádi, jsou do ní nadšení, tak to je nádhera. Máme tam mazlíčka Anduláka Ferdu, který jsem přiletěl těsně poté, co jsme heliport dobudovali, takže ho tady máme už víc než asi 10 let, asi pravděpodobně tak 12 let. No. A on přiletěl? Přiletěl, někdo mu tady pravděpodobně někde z okolí uletěl, vlítnul do hangáru, tam trošku teda panika v tom zúženém prostoru, tak jsme ho nějakým způsobem odchytili a on tady pak se už držel dál. Má záchranářskou nejenom barvu, ale má i záchranářský návyky, začne nám zvonit vysílačka, letíme nebo jedeme na výjezd a pak nám začne zvonit vysílačka a my na výjezd nejedeme, protože žádný nemáme, ale ty zvuky vydává ten Ferda. Co se týče ty zdravotnické části, tam dělají víc zdravotáci, tam já toho moc nesmůžu. Já můžu být rychle u pacienta, můžu bezpečně odvíst, to je pravda, ale to ten samotný úkon zdravotnický dělají zdravotáci, záchranáři, doktoři. Já mám dobrý pocit z toho, když je odvezu tam, kam chcou. Tak když lítáme celý den a máme spoustu zajímavé práce, tak to je úplně nejlepší den, který tady člověk u letecké záchranky může zažít. Ono totiž tady ty vypjaté okamžiky tu posádku neobyčejně tmelí. A to je vlastně asi ta satisfakce, že potom, když to nějak společně zvládneme, tak takový ten pocit sounáležitosti a vlastně i úzkého přátelství, tak to je podle mě nejlepší satisfakce. Kdy máš pocit, že ten den prostě neuběhnul jen tak, že slunce ráno vyšlo nalevo a napravo zašlo a že to nebylo úplně tak, jak jsi prostě ráno představoval, ale že neříkám, že to musí být 10 letů za den, ale prostě s tím pocitem, že jsi někomu pomohl, že jsi byl v tu správnou chvíli na tom správném místě s tím správným vybavením a s tou správnou posádkou. Když nám pacient může poděkovat, tak je to hezký. To znamená, že je přivědomý a že byl asi s naší prací nějakým způsobem spokojený. Když jsme dobře skoordinovaná posádka, jak s lékařem, tak s pilotem. A tak je to radost pracovat, ano. Když se nesetkáme s nějakým vyloženě depresivním, morbidním výjezdem, kdy to má šťastný konec, asi takhle. Dobrý den. Já vám tady vedu vaši spokojenou zákaznici, no. Pro kterou jste letěli v říjnu. To, co dělají lékaři, ta záchranka, to je teda opravdu něco neskutečného. Takže bych chtěla strašně moc všem záchranářům poděkovat. A při té příležitosti bych chtěla poděkovat i Liberecké nemocnici, traumatologii, oddělení traumatologie, kde mě teda dali dokupy a i sestřičkám, protože jsou tam vynikající personál, všechno je to tam vynikající. Je 12 hodin. Je to tam. No, cítila jsem se tady velice dobře. Proč? No, protože jsou strašně příjemný, strašně prostě družný, takový opravdu cítila jsem se tady dobře. Možná, že líp než někdy doma.